Ahoj všichni, já jsem Gitka a vítám vás u svého nového videa. Takže dnešní video bude teda vlog. My s kamarádkou dneska jedeme do Plazy, do kina a na nákupy. A pak spolu máme přespávačku, takže to vám všechno natočím. Každopádně jsem před chvilkou vstala, teď je 8 a 5 minut a já jsem si navlnila vlasy, měla jsem vlasy, hodně se mi teda zvonily. Já jsem měla v noci natáčky, takovýhle, takovýhle prostě dodatek molotanový v tom je, můžete prostě ohejbat jak chcete. Byla malá, tak jsem si s tím přehrála. A tohle teda vypadají ty vlasy. Tady ta strana se mi hodně zvonila. Takže s tím pak ještě to budu muset nějak rozčesat, aby to nevypadalo takhle, protože takhle je to hodně zvoněný. A já si teďka půjdu teda nasnídat a pak vám řeknu další věci. Doobědvala, já jsem vám toho ráno moc nenatočila, protože jsem ráno nedělala skoro nic, ale teďka vám natočím nějak svůj přípravu, jak se trochu nalíčím a tak. Co se teda zatím oblíkla takhle, crop top a tyhle džíny, potom než těžně půjdu, tak se ještě mám svetr a košele. Tak si teda ještě budu brát tyhle náušnice, takovýhle kruhy. A ještě tenhle řetízek. Takže já se vám nebudu rozlušet, já jsem si to zkoušela trochu včera, tak uvidíme. Takže já už mám ty náušnice. Myslím, že je to celkem dobrý. A mám řetízek na krku. Rozčišu trochu ty vlny, protože jsou hodně takový... To protože se mi zkrátka tak velký nelíbí a pak vám ukážu výsledek. Já jsem si teda teďka ty vlasy rozčesala a jako hodně, jsou hodně hustý. Stopé, vidíte nějak dobře, ale já s něma hodně spokojená teďka a teďka se půjdu asi nějak ještě dát rtěnku. A tak, a jelikož mám ještě tak 20 minut, tak ještě si něco dobalím a dopřipravím se. Tak a takhle teda vypadá můj finální outfit. Mám teda ty džíny, potom mám crop top a svetr, tam mám ještě košile. A tohle můj krásný batůžek. A takhle ty vlasy a ty náušnice. Ježi, já teďka jdu za kamarádkou a cestu vám něco natočím. Ahoj, takže já teďka jdu za tou kamarádkou a jdu si k ní dát teda věci na přespávačku, pak spolu půjdeme na autobus. Teďka už jdeme od Marky a jdeme teďka teda na autobus. A to tě těšíme, je hrozně hezký. Je přesně, je strašně hezký, je asi 9 stupňů a je to super.
Ježišu. Takže my teďka s Markem koukáme na film. Seriál. A, jo, na seriál. A už jsme teda u ní, což jsem asi vám jako neřekla, nenatočila. Takže si to tady užívám, ještě vám možná něco natočím. Já se mluvám, že jsem se vám včera už neozvala, my jsme s kamarádkou pak měli party a prostě už jsem na to nějak zapomněla, takže dneska jsme si to užili, měli jsme si takovou malou oslavu. Pojďte dát like a ahoj!